Dobrý den. Dneska si, milé děti, zahrajeme pohádku o Sněhurce. Tak, bylo nebylo jedno království, ve kterém moudře a spravedlivě už 10 let vládl král Abrlůr. Se svou chodí, krásnou a spanilou královnou z rodu Williamsů, které důvěrně říkal Hruštička. Královna si tuze přála mít děťátko. Bůh její přání vyslyšel, ale musela za to zaplatit krutou cenu. Sotva královna povila vysněné děcko, zemřela. A že byla holčička po mamince celá bílá, dali jí jméno Sněhurka. Král Abrlůr dlouho netruchlil. Vypravil se až do daleké Netálie a odtamtud si přivedl novou nevěstu. Krásnou a spanilou královnu Grapu. Ta byla Sněhurce sice velmi podobná, ale jenom na povrchu. Uvnitř její srdce svíral zášť a chlad. Měla také kouzelné zrcadlo. Před ním často postávala a ptávala se: zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo na světě a v zemi zdejší, kdo je nejkrásnější. Na to se vám objevil kouzelný džin a řekl: ty, královno Grapo, ty jsi nejkrásnější. A protože to byl džin kouzelný, tak zmizel. Královna byla tuze spokojená. Stalo se, že král Abrlůr se roznemohl a zemřel. No a Sněhurka, ta vám zatím rostla do velikosti i do krásy. I stalo se, že královna zas přišla před to svoje zrcadlo. A hned povídá: zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo na světě a v zemi zdejší, kdo je nejkrásnější. Na to se opět objevil kouzelný džin a řekl: jsi krásná, má paní, však na světě i v zemi zdejší Sněhurka je nejkrásnější. A protože byl kouzelný, tak... Přesně. Jak to královna uslyšela, tak se vám tak rozlobila, že zlostí dočista zezelenala. Když se jí barva za chvíli zase vrátila, kázala hned zavolat vrchního lovčího. A hned: hej, hej, lovčí, ke mně spěj! Hnedka vyběh tady starý myslivec a čeho žádáš, má paní? A královna hned: odvedeš Sněhurku do lesa a tam jí připravíš o život. A jako důkaz mi přineseš její srdce. Co měl chudák myslivec dělat? Vzal Sněhurku a šel s ní do lesa. A tak jdou, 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 když tu se náhle v houští objevil státní tetřev. Myslivec popadl flintu, prásk! Tetřeva zastřelil, vytasil tesák, vyřízl srdce, odnesl to královně, no, a mi to předal a... Zmizel. No, Sněhurka zatím šla tím lesem a teď jde, neví kudy, kam. Najednou se vám před ní objevil kouzelný dědeček, ale to nebyl obyčejný dědeček, to byl, milé děti, pradědeček. A ten hned říká: Sněhurko, dej se cestou půlnoční, to je na sever. A protože to byl pradědeček kouzelný, tak zase... Přesně. Já si teď, děti, na chvilku odskočím. Tohle nedohraje. Tak. Znám.
A Sněhurka zatím šla, jde tím lesem, všichni to znají, a tam najednou byla ta chaloupka a v té chaloupce tam bylo 7 židliček, 7 stalířků, u stolečku 7 pohárků a Sněhurka se tady napila, tam si zobla a jak byla celá ušla, tak se vám natáhla do těch 7 postýlek a spinkala. No, a když se setmělo, tak najednou ta-da-da, hádejte, kdo to přišel? Přesně, a kolik pak jich bylo? A hned žeprej. Kdo pak to jedl z mého talířku? Kdo pak to jedl z mého talířku? Kdo pak to pil z mého pohárku? Kdo z mého pohárku? Kdo seděl na mojí židličce? Kdo u mého stolečku? A kdo pak to spinká v našich postýlkách? No. A když se Sněhurka ráno probudila, tak si jí tam tak líbilo, že se rozhodla, že u těch trpaslíků zůstane. Přesně. No a pak nastal největší problém téhle pohádky, protože trpaslíci děti museli do práce, víte? A první šel profa. Za ním šel kejchal. Za ním šel rejpal. To do něj to padá. Pak šel dřímal. Pak dva kamarádi, Štízko a Stydlín, ty šli spolu. Aha. A nakonec miláček všech úplnej ten ušatej šmudla. A mezi tím zase královna přišla před to svoje zrcadlo a říká, zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo na světě a v zemi zdejší, kdo je nejkrásnější. Na to se zase objevil ten kouzelný džin a říká, jsi krásná má paní, ale Sněhurka u 7 trpaslíků je nejkrásnější. No, ta se vám zase tak rozlobila, ale převlíkla se za stařenu, to všichni znají, vzala takhle to otrávené jablíčko a teď tam za tou Sněhurkou a Sněhurkou a vem si jablíčko a Sněhurka ne, a ona vem si, Sněhurka ne, a pak nakonec Sněhurka, že jo, já kousla do toho jablíčka, tak co se stalo? Umřela a královna spokojená hned. A potom přišli ty trpaslíci, takhle se vrátili z té práce a takhle tam se takhle a koukaj a Sněhurka tam leží, takhle. A protože ona se jim hrozně líbila, ona byla moc hezká, tak si řekli ne, tu nepohřbí ne do země a udělali jí takovou krásnou skleněnou rakev a drželi okolo ní stráž, jo. A teď měl přijít. Kdo měl přijít? Měl přijít princ. Ale prince jsem nesehnal, tak místo něj přijel takový kapitán Morgan, takový pirát někde nechal zaparkovanou tu kocápku. A protože ta Sněhurka se mu strašně líbila, tak se tam tak šmrdolil okolo toho a jak strčil do té rakve, tak jablíčko vypadlo. Sněhurka se probrala a bylo co? Byla svatba. A na tu svatbu přišli úplně všichni, pozvali i praděda a myslivce taky pozvali a dokonce i z Pražského hradu přišla delegace jeti, ale jenom takhle malinká. No tak tohle to. A potom 3 dny hodovali, stancovali a zazvonil. Zvonec, přilili, chyby, koné, výborně. No, a takhle, a to je asi tak všechno, no. Tak naschledanou. Ahoj, jedi. No, pojďte sem. Pojďte sem, pane Pimprle. Popovídáme si o honoráři. Pojďte do kabinetu. Já se z ní zblázním. Ach, bože. Ale je pravda, že mám všechny papíry vyřízený. Ona prostě chodí po těch úřadech, kam já nechci ani páchnout, ne? To jí baví. Chceš rád, viď? Hlavně nemíchat.
Horší je to tady ve škole. Na mrzko. Pročme oči náhle, náhle tak vlahej jsou.